Měl tam trošku komplikace, ale ustál. Herbol zvládnul. Tak a teď rovinka. A tady spadnul Pája, na to si zdal pozor, ano. A teď přichází na řadu šikana. Záludná zatáčka. Čím rychlejší proběhneš, tím líp to dáš. Tak teď si přehnal ten záklon. Ty jsi to moc položil. Honza Urbán, připraven? Kluci nepodcenili přípravu. On říkal trošku rozvážně, teda. Pojď, ale musíš trošku zabrat, jinak nebudeš nejlepší 10, aby ses mohl pašovat do 10 a na stejném místě, ano. Chlastají stejně, je to vidět, že měli stejně pana. Tomáš hrozně.